Tak tady u toho produktu, který jsme rozbalovali jako druhý, už jsme neměli slov nikdo, protože první kolečko bylo narafičený a zbytek byl prostě spálený. Jo. Všechny kolečka jednostranně spálený. Jakože cože? Jakože já vím, že to stálo asi 24 korun, ale sakra 10 stromečků, to aspoň jeden nemohl být jako normálně, nespálený. Jo, tady vidíte ten masakr, to je prostě, no, nemám slov a ještě mi tady po tom videu a po těch videích, co pro vás chystáme, jestli mi ženský nebo chlapi někdo napíšete, že si to radši koupíte z Číny, tak se s váma přestanu bavit a mažu vás, bejci, protože tohle je síla. My jsme si je pro vás vyrobili, ačkoliv to není náš standardní produkt, aby jsme vám mohli ukázat ten rozdíl. Jo, jsou obroušený a i přesto, že jsme je brousili, tak se nic nezlomilo. Nic se nezlomilo. Nic není spálený. Za nás zase ne. Prostě ne.